dopisy domů. Jsi je nepsal zrovna pro mne, ale oslovili mne. Jako bys byl můj bratr a famen. Máme možná podobný problém. Kde je naše doma? Kam jdeme, když jdeme domů? Domů. Domovi. Kdo na to umí odpovědět? Básník a fam polemizuje i s Krénem, básníkem Sojinkou. Ten totiž praví, ba doslova lamentuje, že děti této země jsou staré. Jejich oči jsou upřeny na mapy místo země. Musí naučit sledovat vzdálené kontury sledované mimozemskými smysly. Jejich současný stav se vyvratil do minulosti. Básník Afam odpovídá, jsme potomstvo z pradků. Ty strašíš ve verších. Pokud skončíme tak, jak jsme žili, můžeme být vámi pohřbeni. Nacházejí různé důvody pro psaní. Čekají na první slovo. Je to jediné opravdové čekání, které stojí za to. Ve 14. roce. Tam, kde se velikosti snu dotkne maličkost jeho kroku. Tam je cestovní vina, která se vrhá jako volné peří nebo vyřazená kůže. Dosavadní let je plný pražců.
druhů, cestování opotřebované vlaštovky na cestě mezi začleněním a vyloučením. Jak zkažené možnosti, ale bez možnosti volby. Někteří zůstávají pevně věrni svému původnímu básnickému obrazu. Jsou mu tak nakloněni, že pozdější změny uvidí jako nežádané nebo neoprávněné. Jde o to, co znamená změna. Témata absence a ztráty ve světě. Symbol země nabízí zdání domova. Země shromažďuje všechny příběhy. A básník může vždy vybuchnout písní jako chvalospěv do neobvyklého věku. Básník jako prorok nabízí realitu v této změně. Ale mnohem hlubší než změna jsou jizvy změny. Noci, které mluví se zaťatými zuby. Pocit hluboký přichází s jejich temnotou. Nový den svítá výkřiky a písněmi. Šťastné přežití. Cesta člověka v pohybu. Řekněme, jak si gekon hledá teplo za zavřenými dveřmi. Vyšplhal na svůj ostrov okom. A sní o domově v jiném životě. Ten známý sen je neustálou návnadou. Mnoho cest je stále vzdálených jako na začátku. Kamaráde, a přečti si toto. Kdyby byli lidé Bohem. No, co říkáš? Kdyby byli lidé Bohem? Člověk si myslí hlavně na vůně a na dotek. Jaro v korunách stromů, hlasy z rádia, z dětství, snů. Jejich vysílání, jejich prostřednictvím necivilní válečné ujištění, že mír je angličtina. Život je angličtina. Jeden se držel za masakrem a objímal příslib Angličana. Den srdce jako tak. V letu se křídla rozšířila do každého větru. Každý let v jeho hledání najde okoun. Místo odpočinku. Nebo trvalého přístaviště. Někdy karavan, někdy hnízdo. Někdy hrob na otevřené zemi, někde v čase, někde v hloubi, nebo se pohybuje dál mezi tlačítkem resetování a mazání. Pokud nějaký levý známý břeh stáhl do temi, aby vytvořil nový svět, myslím,
vrátili se k ním nepřátelé země, zkrocení koní a kaktusů, které se pohnulo, jako by se jejich země nikdy neposunula. Jsou hranice, víra ve všechno nebo nic. Portrét a portrét přátel, měst a kontinentů, které se vznáší v imigraci a odcizení. Počkej, kam jdeš? Někdo na mě čeká. Ceny nás odsuzuje. Jako nešťastné děti v této země. Odpovídám, jsme to potomstvo spratků, které pronásledujete ve verších. Některé nohy, které znám, možná nikdy nechodí domů. Jsou cizí v každé zemi. Paměť není jejich příběhem. O dětství žili mnoho životů. Jsem se svými kolegy čím dál méně přesvědčen. A nic. Mám hovno. Ale já skládám. Skládám slova do básní. Nakládám do lidí, sním o domově a skládce. Svět, po kterém chodím, není váš svět. Nemá ani jeho jasnost, ani empatii. A Famova poezie začíná jako tichý, duchovní chorál. Roste v reptání a rachot. A v posledním zalapání dechu žve a naplňuje stadion mysli údivem a touhou. Jako v básni ve společenské místnosti. Někdo spí s otevřenýma očima. Nechává mluvit své útroby. Jsou noci, které mluví se zaťatými zuby. Z jejich té
temnotou přichází pocit hloubky, povědomí o věcech, které nejsou přítomné. A mít na paměti je znovu prožít. Znovu prožít to, co není vykoupeno. A vy, dítě, jste vidělo, že přišla změna. Dospělí jako děti poskakovali, objímali se a křičeli šťastné přežití. Šťastné přežití. Lidi, zpěv, pořád. Co jiného by to mohlo být, než že ten chléb byl zpět? Život se mohl krmit bez pocitu viny. Škola jako předtím, než projeli konvoje a všechno se změnilo. Bum, bac! Lovci, kteří to říkali z kamení, říkali ano, doufali, ale nic v hněvu nevystřelilo. A Fame, musíš mít silný hlas, abys utěšil unaveného cestovatele. Pokud se svým způsobem probudíte v puku, nebo se budete cítit surově a daleko od domova, přiložte ucho k větru a poslouchejte. Srážky narození a smrti, vlny bílého šumu. Srdce bije, srdce se láme, zraky a stromy, návnady a klamy. Píše dopisy domů a básník je jako kněz. Chceme s přítelkyní přesadit květiny. Sem nebo jinam. Napadlo vás, že zahlédneme záblesky vlastních dramatických a neuspořádaných životů? Každý dešť
každý déšť. Voda propláchne vnitřnosti Lagosu a píše báseň bolest. Každý ponurý pohled hnisá ve svém bazénu, dokud se okamžiky nesvíjí hanbou. A ulice jsou záplavami chyb, které čekají na vyčerpání. Nohy volí své kroky, couvají od vláta, popírají svou vinu. Oči zkoumající vlhkost jsou těhotné s nepřítomným sluncem. Národ vypráví svůj příběh. Každý velký vítr odráží sen, dokud v promočených okamžicích nebude žíznit sluneční světlo a ve vzduchu se zrodí nářek pro opuštěné, kdysi prosperující cesty. A co říkáš této básni? Poslouchej. Británie je velká země. Británie je skvělá země. Británie je větší než Anglie a Skotsko. Británie znamená velikost a také historii. Zelená anglická země a barevný Londýn. Řeka Temže promývá všechny se stejným ziskem. Británie je všeobecně anglický jazyk, který se správně učí mluvit sám. Vzorkuje mimozemské samohlásky a vyrovnává se s exotickými kary. Některé sporty, které si zamilovali, velká část politiky, která je rozděluje, britský život je globální značka. Britské bohatství je společenství. Ubytování je britské. Začlenění je britské. Británie je skvělá země. Řečeno o okamžiku našeho příběhu, jak Gekon, který nenašel žádný život svého druhu, cítil teplo za cizími dveřmi. Opustil divočinu a uprchl ze svého vlastního hnízda. Hledal útočiště ve vzdáleném soucitu. Žil na hranici nového života. Ať nikoho neznechutí jeho výběr. Bolest je hlavním průvodcem cesty ze smrtelné původní volby. Neviděli jste mou přítelkyni? Někam je zmizela i s Kytkou. A pak se vás zeptají, proč jste opustil svou zemi. Vás taky?
Nechápu, že jsem neopustil domov, jen změnil místo na zemi. Píšu poezii jiným jazykem. Tato poezie dýchá a praská jako kukuřice, jako pouliční řeč, chytrá i rýmovaná. Emigrace, co je to emigrace? Roztrhne hlas mezi jeho dětmi a dětstvím. Chtěl by obojí, ale může mít jen jedno. Políbit bradavku anglického úsvitu je zaslíbení, ne zrada. Myslím, že cítíte vůni sklizně, zemi v sezóně. Zralé mango, nádherné hrozny, voňavé koření, bohaté večery. To není láska, to je válka, tenhle smrtící jed, tohle jsi ty? Takhle hrozí konec neopatrných, slovy nenávisti a zuřivosti a pak rozbití pout. Že v zemi nepřátelského ticha je společná minulost septická s legendárními hroby. Je to víno? Počasí? Nebo ženy? Bohové, kteří selhali? Jak se jmenuje ten lektvar, co pijeme? Jak opustit lásku, která přísahá na život člověka? Jak zní rada tvých zkušených lousů pro mé kolegy v tento den pochybností? Památkově chráněná budova, opírající se o veřejnou lítost. Báseň, to je, to musí být něco
pevného, odolného, třeba jako žalospěv pro odudvu. Toho dne, zatímco snil nesmrtelně o zítřku, v zemi, kterou miloval, ulehl navždy do svých křovin. V městech, kde ukládají mrtvé za zvuků bubnů, oplakávali jej kolonami aut a kamiony s hovězí. Jejich děti nesměly nosit žádné jiné jméno. Rozkročil se na zemí jako dubnový déšť. Rozhazoval hromy a rozséval blesky. On, o kterém si ošatky na tržišti šeptali, v časech nouze naplnil miliony sípek. To je odudva. Moje přítelkyně mi o ně vyprávěla. Štětrápaže, syn Iroka. Nejlepší zápasník svého kmene, ten s mým štěštěm uzavřeli smlouvu o sytosti. Mistr Kovářský, jehož výheň zrodila věk hladových motik, rozkročil se nad zemí jako dubnový déšť. Rozhazoval hromy a rozséval blesky. Všude, kdy prošel, byla zakázána tma. Všude, kde promluvil, byla chudým dána moc. Vítr mocně dul od západu k východu. Viděli čarovnou ruku od duhy. Vítr mocně dul od východu k západu, také viděli ruku od duhy. Od duha otázka, když lidé hledali své odpovědi. Počátek, v němž byl i konec, nosili jich paměti jako amulet. Aby vlajky pro lidi znamenali víc. Pozvedli jeho tvář a jeho vlajku zapomněli. Smrt stála u jeho hrobu a slíjela se smíchy. Městy, kde ukládají tvé za zvuku bubnů, pochopili i s čapkou. Jeho moty nesměla obou žádná jiná noha. Svítá má písek, je skrytá hodnotou.
zážitku s městem tak strašně odskruté, odskruté. The first poem, Journals, is from the collection that is being presented. And it was developed from watching my wife sleep. You know, that sort of thing happens sometimes. You and your partner are in bed, but one is sleeping and one is not. And so I was watching her sleep one beautiful evening, and going backwards and thinking about our lives together. Strange, maybe, but we do things like that as poets. The second poem, Major Tom, is developed from Space Oddity, which is a song that many of you would know from David Bowie. It was a 1969 hit for him about an astronaut, you know, who was out there and lost. But I have given it a twist because it was written, the poem was written because of a performance we had in Germany, Oxford and Bonn, the German city. Twin cities, and they were celebrating 60 whatever number of years of relationship together, and part of what we had to do was to go over and read poems, and the poems were to describe about talk about the idea of home. You remember the astronaut up there, not at home up there, not at home on Earth, you know, where is home, what can you do with life and that sort of thing. That's what the poem is about, Major Tom. And then there is another poem, which I will read. And that is, again, watching someone, but this time, not my wife, and this time, someone dying, a friend. We were there to see his last moments, and I observed what was going on and what was going on with him and what was going on with us. And this poem, I wasn't writing this poem at that moment, obviously, I'm not that strange. I was very sad at that moment, but I recollected what happened and wrote this poem, The Silence. And the final poem I'll read is Billy Boy. This is me giving a dog agency. I grew up with a number of dogs, and there is this thing about life. We want to make it so. We want to put every dot every I, as they say, and cross every T. And this comes before that, and this has to happen in this way. And sometimes it's a bit too much. You want a bit of loosening up. And that's what I try to reflect on in this poem. Dogs can be wonderfully trained,
but they can also disappoint you at certain times, if you have had anything to do with dogs. And this particular Billy got too tired of having to do things the way he was expected to do them, and behave badly. You know, that's what this last point is about. So I will start, if you will. Maybe I can translate first. Oh, so it's okay. It's okay. I remember. Takže děkuji především za to, že tu můžu dneska být s vámi. Budu číst dnes 4 básně. Ta první, Journals, deníky, je o tom, když jsem sledoval svoji ženu, jak spí v posteli, a právě z toho dojmu, jak ona spí, jsem napsal tu báseň. Druhá báseň, Major Tom, je napsána podle písně Space Oddity od Davida Bowieho. A tato píseň mluví o astronautovi, který letí do vesmíru, je mimo domov, chce se tam vrátit. A tuto báseň jsem napsal po tom, co byl festival na oslavu výročí spojení měst Oxfordu, kde žijí, a německého Bonu. A dal jsem této básni nový rozměr, protože v té původní písni Space Oddity ten astronaut má naději, že se někdy vrátí domů, ale já jsem to napsal tak, že tato naděje zkrátka tam vůbec není. Další báseň je tak trochu protikladem k básni Denky, kde jsem pozoroval svoji manželku, jak spí, protože tady jsem pozoroval svého kamaráda, jak umírá, což byla velmi smutná situace. Nepsal jsem samozřejmě tuto báseň právě v té chvíli, kdy umíral, bylo to potom, když jsem zpracoval svoje dojmy. A poslední báseň byly boje o pejskovi. My někdy jsme učení, že se máme chovat takovým způsobem a ne jinakým. A to nás někdy může frustrovat nebo omezovat. A právě tenhle ten Billy, ten pejsek, tak toho už to tak trošku štvalo, že na něj pořád volají jako pocem, tohle nesmíš, tohle musíš. A proto začal tak trochu zlobit. Thank you, thank you. Journals, part one. You are laid out by the sea, flowing lines, undulating waves. I'm seduced by the familiar sounds of your sleep. I think you are many voices. I think you are made of rivers and wild lands not traveled, like a life not fully lived, or a poem still born. Our shadows, web in the night light, inconstant and wind-blown. The flow of a dream across your face. A smile floats past. You have returned to our beginning. I was your toy and our love was spacious. You had the rays of the sun in your eyes. Now you hide them. I think you smell of harvest, the effing season, ripened mangoes, glodos, grapes, fragrant spices, beautiful evenings, ears of sweet festive corn. Wish the night had a heart generous like our love, blooming petals and native pleasures, touched by the purest fluids. This burdened night, haunted by Freud and friends, dead Marx, dead Nietzsche, post everyone everything. Wish it had a common beat,
That simple rhythm of our law when you turn and offer everything. That moment after sleep when you stood ragged and wonderful like a great Russian novel or a speech out of history, with your eyes in flight and my name on your lips, and your life bloomed under your gown like a new beginning, rich in harvest, rich in breasts, Christianity, and familiar emotions. That moment still stands, ragged and wonderful, like the gift of words, as if in you all the meanings of the world meet and mean one thing. Part 2. The play of blackbirds on a lamp pole is the deafened day's response to the bleeding of Baghdad. It is mostly wings where they play, and almost flat. The grind of a noisy day approaching. All that flutter of wings hangs its hope on the promise of love. Not one. We are outdoors and dressed up, but the bedroom is always with us. We talk baby food and school uniforms, snacks we hate but buy because our cubs love them. Out of nowhere come movements, tendons, tendrils, the spongy specifics of a sea anemone dawn. The bombs above are heading for Baghdad. The day ahead is rising with its cares. We breathing the junk that hate brings, the blackbirds on us. So all day at every turn we bump into the silence of our not speaking. We take our turns at not speaking and not listening. We take our turns at silence. This is not light. This is dark. This is what happens when the truth leaves its patch to an overgrowth of facts. Every voice loud and harmony dead, and nothing looking like when our lives crossed and we were open, willing to be read. Classic in all our chapters. This is not love. This is war. This deadly venom. Me? This? You? This is how the end and the end grows on the unwary, in words of hate and acts of rage, and then the breaking of bonds. Major Tom, after Space Oddity, the 1969 song by David Bowie. What it means to fly solo from a receding earth beyond control and without contact. You are between somewhere and nowhere, gobbling distances by thought as by machine. You cannot leave and cannot stay. What you don't stop doing. Your training kicks in, then kicks out. The spaceship hatch assumes new power. An opening through
through which anything can become another. One thing end and another begin. You focus on an exit and it can lead anywhere, letting anything. So many locations and destinations, yet you only drift. So much space to play with, but you yearn for the womb. A world without others should be familiar, but it is not. Because you're used to you, alone, but not you only. Your God moment will come, by faith or not, as by fleeting thought, swear word, or comfort touch, distress cry, or saving grace. The God moment insists. Your repair moment too. So many controls to operate, but none to fly you home. Switches, levers, instruments panel. You are in charge, not in control. So you forage for meaning, opening, entering, closing without closure, entrance, exit, doors without end. To pass the test of fear, you offload memory, open the nowness, and do with endless space what an artist does with blank canvas. Give it color. Give it form. Give it character to fill the emptiness. One can play God in a spaceship, turn waste into water, water into air, make something out of nothing. You fight the big void until it voids your big fight, and you yield to the silence, which in time, like family, is a constant you learn to live with. Alien out there as fish out of water, you accept your countdown. Will you go in a blast as a takeoff, or float until fade into unlived acres, flickering out, breaking up? Again, you consider the harsh. You have left many doors, but no, there is one real exit. And out in space without breath is out, unless out is just another ride. You home yourself on that. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Angels or sentinels watching over him.
we record every stir, not knowing what turn may mark the moment. Like folk at an airport lounge, we wait and talk and try to keep it light. We talk sports, then walk through memory, selecting stories like occasional dresses. Someone launches another talk on travel, our third. We give it faces, places, life. A body is many shared journeys, an infinite construct of all its lived spaces. We people his story with our stories, and time our tales by the heaving of his chest, as if on alert to stop when he does. We read his body as it really is, order, itch, and the weakening breath. We read his slain body like an open book, and everything we learn is an open question. Silence is the monster. It stands Goliath tall against chaos and plan, cheapening everything. Against question, against equation, against our love of flowers and frontiers. We watch our silent friend and talk. We talk into his silence and talk around it. Talk because we must and he can't. But like us, he breathes. He still breathes. We make a pact of that. Fill up with air and give voice to our smallness. Avoid taming passion with algorithm, stacking it right, like happy faces everyone, chin up, say jeez, like sit here Billy, go Billy, come Billy, come back now, good boy. Being so fed up, he lets drop wherever and whenever. Stinking to silence the orchestral voice. Not here, Billy. Not here. Bad form, Billy. And that's crude.
not trained, being so forward with your hunger. You billy too obvious, squirting your smell for all to find. The joy of craft is concealment. I be the craft. Woof, woof. Billy out again with a leash. Mad Billy. Bad Billy. Rotten Billy. Pooper squid. Thank you very much.